vlastně na to, že jste na to pracovně taky vyklastu nebyla. Já jsem tam zeměnovala toho prošetkovně rozpočtová, to jsem si to docela vzpomněla. V případě, pane starosto, že byste byl v kontaktu s vedením pobočky služebné státní policie tady v Lipčicích, abyste je požádal, aby proti směru, znamená od kameníčku směrem, já to žádné nepovím, že pan starosto nebude. Když se budou vracet na služebnu, když nepojedou nějaké urgentní záležitosti, nebudou muset jet rychle, aby nevyužívali tu úzkou uličku kolem hranžového hřiště, aby opravdu ji používali jenom v nejnutnějších případech, kdy jedou prostě k nějakému rychlému zásahu a omezili ten průjezd touto uličkou, byť po malých značkama pravidla povoleného povolený provoz obou směrem, protože nastávají kolizní situace, já jsem to popisovala, byla jsem jí svědkem prostě večer s panem Dobrovolským, který jim tam ohybal okolo zemlovali a oni ho to mají ty nemohli. Já si nedovedu představit ten důvod, proč oni by tam měli být ten obrovský obou směr. Já bych vlastně řekl, že nechci... Co se týče legitimování a nějakého prostě šarváky s panem Dolovským, to neviděl velitel, to říkal, že větší výsledek nevěděl. A co se týče toho průjezdu, tak říkal, že tam budou. Samozřejmě ne, že budou zvyklé a tak dále, ale že prostě ty příjezdy nejsou, že se vracejí, ale že třeba vedou zadrženou agresivní osobu. Když měli čas starého pana Dobrovolského legitimovat, tak asi neposlouchali. Jenom proto, že ještě oni měli, já jsem říkal odpověď. Trošku si zanadával, tak oni vystoupili, legitimovali, já jsem na to práci 200 let, když to byla kamina, co bych asi na to bylo vůbec rozhodně povinnost. Do toho agresivní ho vezli do původní služebny, tak by si tady museli... Čancele, já si nedělám průzivu to. Jenom tlumočilo. Věřím tomu, teď si to můžete zaznamenat, že když si rukou vysvačil, tak to bude taky. Prostě to jsou policajti a my si dělají, co chtějí. Teďka. My si můžeme jim to formulovat. Já samozřejmě doporučuji panu veliteli, že pro všeobecných odporů bych doporučoval velice zvážit, že to, jo, já mu to prostě takhle odprezentuju, ale já nejsem jejich ani šéf, ani nějaký. Já jsem si trochu nezapomněla na to, že zastupitelstvo má kompetenci to odhlasovat režim té komunikace, a tak jak jsme odhlasovali obou směrný režim, tak máme možnost odhlasovat jednosměrný. Já bych spíš šel cestou domluvit. Domluvit se. Já bych vám taky říct, a to... No počkejte, ale já vám řeknu ještě jinou věc. Jako, s českou policií v Lipčicích teda se to vyvíjí tak, že my neustále k našemu smutku jsme vystavováni nějakým zprávám, že například ta policie se stáhne někam jinam, že vůbec se to vede v některé pražské části, nebo například do jiné pražské části, a třeba do Hostivic, nebo někam prostě do Rostov, kde jsou ty města významnější a tak dále. Takže to je docela škoda, že jsme tam zainvestovali a nějaký dohody tady jsou, že? Ale vy víte, že dohody jsou taky možné vypovědět. To je první věc. A na druhé straně jsem velmi pravidelně informován panem Boudu. Je prosba ze strany policie prezentovaná panem Petříkem, nadporučíkem Petříkem, který teda říká, že státní policie jako podle zákona by měla opravdu vyřešit všechny nezákonnosti, případně všechny formy, co řešit mají podle zákona. Ale oni to prostě nestíhají, protože místo 30 lidí na ten pokršek, co mají, tak mají 12, 16, 15, já nevím. Jo. Takže jsem neustále atakován Petříkem, abych jsme si jako zařídili obecní policii. No tomu já se bráním už 10 let, protože to jsou 4,5 milionů nákladů v průměru ročně, nebo 5 milionů. A když jsme si to takhle krásně domluvili, tak jsem rád, že to nějaký ten ordnu ukázal, že zařídí teda si státní policie, protože nikde, co já znám a konzultuju ze starostama, tak nikde ta komunální policie, obecní policie nefunguje dobře ani v příletech, kde mají 6 lidí a mají 2. V Rostovkách, Kralupech neustává fluktuace, oni nemají státňáci, taky nemají ani ty obecní policie. Kdyby nám přibyla strašná starost, aby ho tady 4,5 milionů za rok,
Takže já se snažím nějakým způsobem s nimi dobře vycházet, ale to vůbec neříká, že to, co jste řekla, to bude vědět. Je tady nějakým způsobem blížím na celý pořádek, nebo já tedy jako já tomu rozumím, že možná jenom samotná přítomnost odstrašuje někoho od nějaké činnosti, ale já mám pocit, že jako pro takovou běžnou bezpečnost policie, která ještě nonplus ultra většinou na výjezdu mimo intravilán náš, tak jako já nevidím, v čem je ten přínos. Nemluvím o tom, že tato diskuze, jestli si vzpomínám na těch zastupitelstvích, na kterých jsem byl před více lety, tak probíhala trvale a už tehdy byla velká diskuze o tom, jestli ta policie tady má být a jestli se má investovat a jestli to stojí za to. Tehdy se říkalo, že vlastně nám to k ničemu nebude. No tak jestli nám to k tomu, že nám to právě zmátky starého pána, který na ně zahrozí. Už to zmátili. Nepřímo, legitimovali pak to zmátili. Ne, když se stavila ta služebná a že budou tady pracovat, byla správná, protože je to cca 30 policistů. Nikdo v té době nevěděl, že ta služebná nebude naplněna 30 policisty, takže je tam 11 policistů. To znamená, že náčelník nám říká, že kdyby tady byl ten stav, že nám tady pěkně postaví hlídku pro lepšice, která bude. Přestože ten stav nemají, tak když je v akutních případech o něco požádáme, což je ostatní popří, nedělají, to co dělají, tak nám některé služby, pokud jsme jako mají, a jeden třeba z té služby je obcházení vraku a lustrování vozidel, jestli mají povinné ručení zaplacené a odesílání účinu 16. Není toho moc v rámci toho, co ani furt doufají všichni i policie, že ten stav bude naplněn a mohla by tady působit. Ale přátelé, důležitý je to, že oni, není žádná delimitace, co mají dělat nebo nemají dělat mezi státními a obecními policajty. Oni mají dělat všechno. V tomhle městě musí fungovat pořádek a zákon. Jo? To mají dělat a toho se oni nemůžou z toho. A akorát říkají, že jim to na to nějak moc nečas nebývá, že sice tu a tam zastaví ráno nějaký vozidlo nebo já nevím co. Jinak by bylo znám si asi víte, že tady jsou vlastně dva odbory té policie, jedna je kriminální policie ČR, vytašované pracoviště, které tady odsaď řeší tu kriminalitu této části, tady západ, a pak je ten vlastní sbor, takový ta dopravní záležitosti a věcná kriminalita. Tam je podstav. Neustále náš věce vycházejí, že jo, tak, dovolil bych si na váš návrh, na můj návrh, končit jednání zastupitelstva. Končit jednání a může, prosím vás, tady máte.